Ahoj Davide, máme 6 dní Night of Warriors, točíme jedno z posledních videí. Sešli jsme se tady, abych tě vyspovídal pro fanoušky gala večera, případně pro fanoušky tvoje. Tak jak se cítíš v přípravě, jestli nepřišlo nějaké zranění? Tak příprava byla náročná, každá příprava je něčím ojedinělá, ale tahle vlastně byla od základu změněna. Změnili jsme hodně věcí, ta příprava byla podle mě kvalitnější než ty dosavadní, cítím se v dobré formě, žádný těžší zranění nepřišlo. Takový ty menší, drobný zranění jsem stihl doléčit, takže si myslím, že na Night of Warriors budu v pořádku a připravený. Tvůj soupeř Donegi Abena je z Holandska, Holandsko je mekka tohohle sportu. Co na to říkáš? Vyhodili jsme ho jednou v Jesenici, je to tvrdý chlapík, celkem běží hodně dopředu, de facto nic nedává zadarmo, to o něm víme, takže co bys řekl týmu soupeři ty? Je to tvrdý chlap, jak už tady trenér vlastně zmínil, bude to hodně tvrdý zápas, těch 115 kg prostě tam udělá svoje, samozřejmě on je špička, nebo patří do té špičky v Holandsku, já patřím do špičky tady v České republice, takže si změří takové síly na té mezinárodní úrovni. Samozřejmě Holandsko je trošičku jinde, co se týče tohohle sportu, co si budeme povídat určitě. Ale myslím si, že já na tuhle úroveň už v tuhle chvíli určitě mám a jsem přesvědčený o svém vítězství. Aha. Chtěl bych tady zmínit v tomhle rozhovoru Piotra Nakonečního, který teďka už je v našem týmu trenérském. De facto já teda od něj cítím v té přípravě, co se týče celkově přípravu na Night of Warriors, těch sportovců všech, který tam budou hroznou pomoc. Jak to vnímáš ty teďka nově trénujete i spolu? Určitě. Vlastně s Piotrem jsme zahájili tu přípravu vlastně společně. Pracovali jsme vlastně ještě s vaší pomocí. Piotr je prostě klasická ukrajinská škola. Nic nedá zadarmo prostě v tom tréninku, maká se u něj na 100%. Když to tak řeknu, tak do pozvracení prostě. Opravdu ty tréninky mají grády a když se opravdu zaměří na ty chyby, tak prostě je odstraní. A myslím si, že určitě pokud poslouchá člověk jeho rady, tak do zápasu půjde na 100% připravený. Chtěl bys vzkázat něco fanouškům Night of Warriors do kamery? Určitě nás přijďte podpořit, zanechali jsme v přípravě kus sebe, kus svojí duše. Tím, že přijdete, podpoříte nás a budete nám aplaudovat, tím se nám nějakým stylem vrátí to všechno, co jsme v té přípravě odevzdali. Budeme za to neuvěřitelně vděční a doufám, že nás všechny přijdete podpořit do Home Credit Areny. Hej, dobrý? Plus.